V posledním videu jsme si nainstalovali ovladače pro převodníky z USB na sériové rozhraní a díky tomu nyní můžeme do mikrokontroleru zapsat jakýkoliv program přes USB. V prvním videu jsme mluvili o dvou metodách, jak zapsat náš program do našeho mikrokontroleru. První metodou byl bootloader. Druhou metodou bylo ASP. V tomto videu použijeme první, jednodušší metodu k zapsání nějakého programu do našeho mikrokontroléru. Aby bylo možné použít USB k nahrání našeho programu do mikrokontroléru, potřebujeme základní desku s USB připojením, převodník z USB na sériové rozhraní a tato základní deska musí mít mikrokontrolér s nainstalovaným bootloaderem. Z těchto zařízení odstraním USB ASP, USB ISP a Raspberry Pi. V tomto videu je nepotřebujeme. V tomto videu jako program pro programování našich mikrokontrolerů použijeme Arduino IDE. Arduino IDE je multiplatformní aplikace, která se používá k psaní a nahrávání programů do desek kompatibilních s Arduino. Arduino IDE je založeno na Processing, což je grafická knihovna s otevřeným zdrojovým kódem a integrované vývojové prostředí. Samotné Arduino je otevřená elektronická platforma, založená na snadno použitelném hardwaru a softwaru. Používá programovací jazyk Arduino, který je založen na Wiring a zjednodušené verzi jazyka C++. Wiring je elektronická prototypovací platforma s otevřeným zdrojovým kódem, která se skládá z programovacího jazyka, integrovaného vývojového prostředí a jednodeskového mikrokontroléru. Pokud nemáte Arduino IDE stažené a nainstalované, navštivte arduino.cc a stáhněte si jej. Protože mám Windows, mohu si vybrat mezi verzí, kterou potřebuji nainstalovat, a verzí, kterou mohu jen stáhnout a použít. Po stažení jej nainstalujte. Pokud jste stáhli soubor zip, můžete tento soubor rozbalit a spustit Arduino IDE bez instalace. Nyní pojďme otevřít Arduino IDE. Po otevření můžeme vidět nějaký kód. Tento kód obsahuje metodu setup a metodu loop. Tato videosérie není o tom, jak vás naučit programovat. Tato videosérie je o tom vás naučit, jak zapsat program do vašeho mikrokontroléru. Pokud se chcete dozvědět více o Arduino programovacím jazyce, skvělý začátek je podívat se na stránku Arduino Language Reference. Pojďme pokračovat s nějakým ukázkovým kódem. Pokud již máte nějaký program, který chcete zapsat do vašeho mikrokontroléru, stačí kliknout na File a poté na Open a vybrat program, který chcete použít. Protože nechci používat žádný konkrétní program, použiji jednoduchý příklad Blink. Tento příklad používá vestavěnou LED diodu, kterou má většina desek Arduino. Pokud se proklikneme na odkaz na tento tutoriál, můžeme vidět, že Arduino má konstantu LED built-in, která obsahuje číslo digitálního pinu, na kterém je připojena vestavěná LED. Pro každé zařízení musíme nastavit všechny potřebné parametry. Každá deska bude mít své vlastní parametry. Pokud nemůžete najít svoji desku, budete muset získat soubor s definicí vaší desky a přidat ji do Arduino IDE. Jak toto udělat, vám ukážu později. Nyní zkusme tento Blink program z Arduino Mega. Protože Arduino tuto desku podporuje, definice je již zabudovaná v Arduino IDE. Pojďme si vybrat typ desky. Naše základní deska je Arduino Mega s mikrokontrolérem Mega2560. Jako procesor vyberte ATmega2560 s Mega2560 v závorce. Nyní musíme vybrat port našeho zařízení. Před připojením zařízení k USB zkontrolujte seznam dostupných portů. Zapamatujte si tyto porty, zavřete seznam a připojte zařízení k USB. Port, který byl přidán do seznamu, je portem našeho zařízení. Pokud nebyl přidán žádný port, jděte a podívejte se na předchozí video, kde mluvíme o převodnicích z USB na sériové rozhraní a jejich ovladačích. Nyní musíme vybrat programátor. Pro mikrokontroléry AVR připojené přes USB musíme použít AVRISP Mark II. OK, takže řekněme, že jsme připraveni. Před pokusem o zápis programu do mikrokontroléru doporučuji povolit podrobný výstup během kompilace a nahrávání. Pokud chceme ověřit, že náš kód neobsahuje chyby, můžeme kliknout na tlačítko Verify. Pokud bylo ověření dokončeno bez chyby, můžeme kliknout na tlačítko Upload. Pokud vše proběhlo v pořádku, LED označená písmenem L by měla blikat. Pojďme zkusit to samé s Arduino Uno. Protože Arduino také podporuje tuto desku, definice je zabudovaná v Arduino IDE. V seznamu desek zvolte Arduino Uno, připojte zařízení k USB a zvolte port zařízení. Nyní si musíme vybrat programátor. Pro mikrokontroléry AVR připojené přes USB musíme použít AVRISP Mark II. Klikněte na tlačítko Verify a pokud bylo ověření dokončeno bez chyby, klikněte na tlačítko Upload. Pokud vše proběhlo v pořádku, LED označená písmenem L by měla blikat. Než budeme pokračovat, musím poděkovat všem, kteří přispěli k existenci tohoto YouTube kanálu a všem, kteří mě podporují v tom, co dělám. Dnes bych chtěl poděkovat Jiří Šopík, Kouzelník, Lukáš Bašta a Patrik Idung. Díky za vaši podporu. Nyní pojďme udělat totéž s poslední deskou Arduino, kterou zde mám. Poslední deska je Arduino Nano. Arduino také podporuje tuto desku a definice je již zabudovaná v Arduino IDE. V seznamu desek zvolte Arduino Nano. Jako procesor vyberte ATmega328P. Připojte zařízení k USB a zvolte port zařízení. Stejně jako v předchozím případě, pro mikrokontroléry AVR připojené přes USB musíme použít AVRISP Mark II. Nyní klikněte na tlačítko Verify a pokud bylo ověření dokončeno bez chyby, klikněte na tlačítko Upload. Pokud vše proběhlo v pořádku, LED označená písmenem L by měla blikat. Toto bylo poslední zařízení, které mám, které Arduino podporuje. Pro zbytek musíme přidat odkaz s definicí desky. Pojďme se podívat na tyto dvě základní desky z Anet A8 a Anet A8+. Tyto desky používají ATmega1284P, a musíme pro ně přidat podporu ručně kliknutím na File a poté na Preferences. V tomto okně klikněte na toto malé tlačítko. Otevře se okno, kde můžeme přidat další adresy pro náš správce základních desek. Adresu, kterou musíte zadat, najdete na stránce github.com a odkaz na tuto stránku bude v popisku pod videem. Zde si můžete prohlédnout pokyny, jak nainstalovat podporu pro desky Anet, jak použít definici desky a jak vypálit bootloader. Pro nás je právě teď důležitá pouze tato adresa. Skopírujte tuto adresu a jděte zpět do Arduino IDE. Vložte onu adresu a potvrďte všechny změny. Nyní přejděte na Tools, Board, Boards Manager. Klikněte do vyhledávacího pole, zadejte Anet pro vyhledání našeho balíčku a stisněte tlačítko Install. Počkejte několik sekund, než se balíček stáhne a nainstaluje. Nyní zavřete toto okno. Otevřete seznam desek a vyberte Anet nebo Anet OptiBoot podle bootloaderu, který jste použili pro vaši desku. Pokud si nejste jistý, který z nich je pro vás ten pravý, zkuste oba. Pokud je na vaší desce nainstalován bootloader, jeden z nich bude určitě fungovat. Nyní připojte zařízení k USB a zvolte port zařízení. Stejně jako ve všech předchozích případech pro mikrokontrolery AVR připojené přes USB musíme použít AVRISP Mark II. Nyní klikněte na tlačítko Verify a pokud bylo ověření dokončeno bez chyby, klikněte na tlačítko Upload. Pokud vše proběhlo v pořádku, LED označená jako D5 by měla blikat. Pokud je vaše základní deska z Anet A8+, mám pro vás špatnou zprávu. Nemáte LED označenou jako D5. Ale můžete použít jinou LED. Obě desky obsahují LED označenou jako D1 připojenou k pinu 27. Jediné, co musíte udělat, je přidat definici konstanty LED built-in s hodnotou 27. Poté klikněte na tlačítko Verify a pokud bylo ověření dokončeno bez chyby, klikněte na tlačítko Upload. Pokud vše proběhlo v pořádku, LED označená jako D1 by měla blikat. Poslední deska, kterou zde mám, je deska z Ender 3 a Ender 3 Pro. Tato deska také používá ATmega1284P a také v tomto případě musíme podporu přidat ručně. Proces je zcela stejný jako v předchozím případě. Stačí kliknout na File a poté na Preferences. Kliknutím na toto tlačítko otevřete okno, do kterého můžeme přidat další adresy pro náš správce základních desek. Adresu, kterou musíme zadat, najdete na stránce github.com a odkaz na tuto stránku bude v popisku pod videem. Zde můžete vidět odkaz na soubor, který potřebujeme. Stačí kliknout na odkaz a skopírovat adresu. Nyní se vraťte zpět do Arduino IDE. Vložte onu adresu a potvrďte změny. Nyní přejděte na Tools, Board, Boards Manager, klikněte do vyhledávacího pole, zadejte Sanguino pro vyhledání našeho nového balíčku a stisněte tlačítko Install. Počkejte několik sekund, než se balíček stáhne a nainstaluje. Nyní zavřete toto okno. Otevřete seznam desek a vyberte Sanguino. Jako procesor vyberte ATmega1284P 16 MHz. Připojte zařízení k USB a zvolte port zařízení. Stejně jako v předchozím případě pro mikrokontrolery AVR připojené přes USB musíme použít AVRISP Mark II. Nyní klikněte na tlačítko Verify a pokud bylo ověření dokončeno bez chyby, klikněte na tlačítko Upload. Já už vím, že tato základní deska nemá vestavěnou LED. Po nahrání neuvidíte nic. Ale tato deska také obsahuje LED označenou jako LED 1 připojenou k pinu 27. Opět stačí přidat definici konstanty LED built-in s hodnotou 27. Poté klikněte na tlačítko Verify a pokud bylo ověření dokončeno bez chyby, klikněte na tlačítko Upload. Nyní by měla LED blikat přesně tak, jak jsme chtěli. V dnešní epizodě jsme se naučili, jak naprogramovat náš mikrokontrolér přes USB pomocí Arduino IDE. V další epizodě vám ukážu další metodu, jak můžeme naprogramovat náš mikrokontrolér. Doufám, že se vám video líbilo a přišlo vám užitečné. Pokud ano, klikněte na to se mi líbí a přihlaste se k odběru kanálu. Pokud ne, napište svá doporučení a poznatky do komentáře pod video, abych se z nich mohl poučit. Pokud opravdu chcete kliknout na to se mi nelíbí, prosím klikněte dvakrát. Díky za sledování, uvidíme se příště a nezapomeňte, že i nemožné je možné.